Hello, já jsem tu, vítej tu další PS World of Tanks, tentokrát s Centurionem 7.1. Když to tak nevypadá, protože tento tank vypadá bez toku hodně podobně jako předchozí Centurion, až na nějaké minimální změny tady na předku tanku. A v této bitvě tento tank ve stoku a je rozhodně mnohem lepší než Patton ve stoku, protože sice má taky pásy za 23 tisíc, bez kterých nemůže namontovat nějaké to vybavení a to, ale dělo a všechno důležité namontovat může. A dělo z Centurina 1 je přece jen výrazně lepší než dělo z Pershinga, které navíc ani namontovat nemůžete na Pattona, dokud nenamontujete ty pásy. Oni ty T-8 dělá u těch tanků jako Pershing, no hlavně třeba Pershing, stačí tak jako akorát, že jo, jen tak. U té 44 už třeba to až tolik nestačí, ale pokud je už prostě zvednete na tý, tak už jsou prostě výrazně nedostatečné a nestačí už vůbec. Pak už to tady dělá zase jako má Panther 2, to stačí ještě tak. A pak je dělo jako Indian Panzer, to už je docela dobré, a Centurionovo dělo stačí na tomto týru celkem velice dobře. Tady s nějakou asi 92 nebo 1% posádkou, kompletně bez vybavení mám. A toto dělo nabíjí lehce po 6 sekund. Což je výborné, když si vemu, že s Pattonem, kde mám nabiják, myslím, že nebo ventilaci, jedno z toho, a měl jsem tam asi 97% posádku, jsem nabíjel za 7,25 sekundy. Takže tady to, u tady toho děla na to, jak prostě tento tank je nevybavený a není to top dělo, tak nabíjí docela dost rychle, je to dělo pořád přesné. Pořád má dost slušnou penetraci, teď sakra tenhle tank má větší penetraci než E50 u top děla. A to v podstatě tento tank bude mít potom na výběr ze dvou děl. A I7, víte, jsem dokonce prorazil I7 bez goldu. Ovšem to jsem měl velký penetrační roll, nebo vyšší. Teď víte, že se o to pokusí znova a už to neprošlo. Tady T30 jsem nechápal, jak může být modrou efektivitu, když nebyla tady schopná kolikám prorazit I7, já nevím, co jako vůbec dělalo. Ty tady I7 se vyjede. Místo toho, aby střelil do té třicítky, která je výrazně vyšší hrozba, tak střelí do mě. Já jsem samozřejmě už nabil goldy, nemá smysl tady šaškovat bez goldů. To bych si tady zbytečně se poškozoval, ale tady uvidíte to rychlé nabíjení. Teď už naštěstí se rozhodla střílet po lepším cíli a to bylo myslím, že tady 50 km. A jsem tu jistermičku drazil. V takových chvílích prostě ty goldy se tahat mají a když tu jsou, tak je škoda je nevyužít. Takže se ta T30 tady hraje docela zajímavě. Ale já nechci tam vyjet a dostat od E75, to opravdu ne. Radši nechám třeba moje spoluhráče, ať schytají rány. Já jsem tady přece jenom tier 9 tank, malý tank, ještě bez stoku. Tady nemá smysl nic riskovat. Necháme třeba tady ten Foch si tady jede hezky. On má přece jenom víc života a mnohem lepší pancíř. A dělo také lepší, jak jste si možná, už jsem zase nabil zpátky normální munici. Tady na beče, ta je rozhodně dostatečná i normální munice, i když jenom do věže. Kdybych ho trefil do toho horního pátu, by to dignout mohlo pod tím úhlem, jak tím to bylo. Ta šance rozhodně byla. Teď se nám podařilo, tady trošku to protlačujeme dále. A já jsem se pětka, kterou jsem se tam chtěl trefit do boku věže, bohužel jak Tiger, no. Docela dobré, že jak Tiger už to tam zabil a já už jsem bohužel nedostal možnost střelit. Teď jsem něco dignul. Podle spotu jich nepřátel jsem to odhadoval, že to rozhodně něco velkého. Když víte, že takový dva děla zbyly, já jsem to dignul, tak jsem měl docela radost. A jak se potom ukázalo, tak to byl jak Tiger, který má minimálně 246 penetraci, spíš těch 286 nebo kolik. Já jsem ho dignul, což je rozhodně výsledek, se kterým spokojený jsem. A tady T30 můžu krásně ještě střílet do boku. Ono bez toho vybavení a 100% posádky, toto dělo nemíří až tak rychle. Ale dá se to, až budu mít to lepší, tu lepší 20 liberku, jak to bude paráda. Teď víte, jsem dignul M103. To bylo velice pravděpodobně do věže, tady můžete vidět asi tu trefu od toho jak Tigra pod šíleným úhlem. Takže se nemůžu dělat, že to dingo a skutečně to dignutí bylo do gun mantletu.
A teď ovšem zase mi ho prorazil ten Galmantlet, takže víte, že to je, ten Galmantlet má odolnost přibližně tak okolo těch 270 mm, 260. Jeho průměrná penetrace je 258, tudíž když dá pod, to je třeba ten průměrný a podprůměrný, tak to většinou digne. Když dá třeba nadprůměrný, tak mě může prorazit. Víte, že ta odolnost toho plátu se pohybuje takhle nějak. No. Tady E-stovka, která je docela dost těžká pro dělo, jako mám já, prorazit i z boku. Ovšem, když je teďka ji takhle krásně naangulovali, tak tady do toho předního kolečka ji prorazím bez problému. Bohužel už Foš tam dorazil ho, takže už nemám možnost ho znovu střelit. Ale i tak jsem si vedl celkem dobře na to, jak jsem tady takový můj tank, ještě ve stoku. Se těším na to lepší 20 vyberní dělo, to asi budu používat jako top dělo. To stejné dělo jako na Karnovornovi, akorát ještě lepší, myslím, že má nabíjecí čas jako AT7, což jako nezní až tak super. Ale u té AT7 je ten čas výborný, jako na tý 9 střední tanků to poškození za minutu bude super, opravdu velice dobré. Penetrace je pořád lepší než u E50, přes jenom o trošku teda, ale pořád lepší, přesnost skvělá, zaměřovací čas úplně úžasný, takže na to dělo se těším. Taky vyzkouším tu 105 mm dělo, až ho dostanu, ale to je spíš pro ty lidi, co rádi podporu z dálky a v tomto dělu jako je velice dobré, ale já popravdě řečeno radši jsem spíš zblízka než z dálky. A to je taky výhoda tohoto tanku, že když chcete hrát z dálky, tak k tomu máte prostředky, můžete si na to vybrat dělo. Když chcete hrát zblízka, tak si můžete vybrat taky zase druhé dělo. A v obou případech tento tank je velice dobrý. Je teda pořád, co se týče pancéře, ne až tak skvělý, věž má úplně stejnou jako Centurion 1. Její pancéřové kvality a to jsou úplně stejné. Co se týče předku, tak ten je o něco lépe opancéřovaný a žádná sláva to není. Navíc tady jsou ty velké kolečka, ty boky, ojojoj. Pancířem to tak až tak nevyniká. Ta věž teda samozřejmě dinkat může. A když pořídíte tu lepší věž, tak ta má skvělý dohled. 410 metrů je paráda, co vím, že má. A navíc vypadá strašně cool ta věž, jak ta má tu síťku zadu. To vypadá tak úplně super jako moderně, to se mi moc líbí. Už jen kvůli tomu si tu věž prostě musíte pořídit. Každopádně, pokud se vám toto video líbilo, dejte like, pokud chcete vědět zkušenosti a tak dále, koukejte do popisku videa, já jsem byl Gotvi a čau.